Ambasadorem této kategorie U10 je kromě jiných také Luboš Kozel, aktuálně trenér české reprezentační osmnáctky. Jak se ti líbí projekt, který nese název Ondrášovka Cup a funguje už 7. rokem? Hezké odpoledne, tak mě se líbí moc, protože si myslím, že podporovat mládežnický sport nebo fotbal konkrétně, tak je to velmi správná věc a Ondrášovka tímhle tím vlastně dává najevo, že jí záleží na tom, aby nám vyrůstali zdraví děti, kteří se věnují sportu, fotbalu a když z toho vyrostou třeba i reprezentanti, tak je to samozřejmě jenom dobře. Na co by se měli tvoji trenérští kolegové podle tebe nejvíc zaměřit při práci s mladými fotbalisty? Tak jednoznačně na to, aby si ty děti vytvořili vztah k tomu sportu nebo k fotbalu, takový vztah, že to budou mít rádi a že třeba i když z nich ty reprezentanti nevyrostou a že u toho zůstanou a budou žít zdravý život a za druhý, když teda se budeme bavit o tom fotbale, tak jednoznačně si myslím, že by to mělo být v tomhletom věku zaměřený na získávání individuálních dovedností, na to, aby se nebáli hrát, aby se naučili ty dovednosti, které potom v tom dalším věku budou moct užitkovat a můžou je někam posunout aby to nehodnotili jenom podle výsledků, které v tom věku dosáhnou. Co tě tady nejvíc zaujalo ve Vysoké Mýtě? No tak musím říct, že se mi líbí prostředí, líbí se mi atmosféra, protože je tady výborná podpora těch dětí od rodičů, což si myslím, že je správný. A zaujalo mě, protože jsem byl i v loni v Benešově, tak se mi zdá, že letos je to daleko vyrovnanější a že to je víc ty výsledky na vážkách, což je jenom dobře, protože není to jenom o těch silných klubech, ale vidím tady i několik klubu, který jsem ani neznal do dneška a vidím, že jsou schopni dát dohromady třeba 10 dobrých dětí.